Bavíme se o obraně v kybernetickém prostoru, to je vlastně všechno nové. Nejsou to takové ty standardní domény, kde se válčí už stovky let. Nebude docházet ke sledování obsahu komunikací a tak. Výměně zahraničí se dostala informace o tom, že se tady něco připravuje. A pak samozřejmě, když se taková informace dostane, tak zase úkolem nás všech, aby se dostala, jak jsem říkal, těm lidem na to správné místo a v ten správný čas. Václav Žid, zástupce ředitele vojenského zpravodajství, vítám vás u nás ve studiu. Dobrý den. Proč stále Česko nemá tu takzvanou kyberbezpečnostní obranu? Kyberobranu. Kyberobranu. Tak já myslím, že Česko na ní určitě pracuje. Pracuje na ní dlouho. Pracuje na ní možná víc než 5 let. A je to celé o tom, že ten počin je poměrně složitější. To znamená, vy musíte najít takovou právní úpravu, která bude vyhovovat skutečně všem důležitým aktérům v tom kyberprostoru, kterých není málo. Musíte najít shodu napříč politickým spektrem a celá ta debata víceméně probíhá v technickém jazyce, to znamená, bavíte se víceméně jenom z techniky a pak musíte celou tu výsledek takové debaty přeložit, transponovat do právního jazyka a zase vlastně vás čeká to samé, zda teda ten právní jazyk a ta transponace proběhla dobře a je tam skutečně všechno to, co mělo být. Takže já si myslím, že teď jsme poměrně daleko. Máme za sebou první čtení. Co se týče té novely, tak proběhla celá řada diskuzí, zejména s těmi důležitými aktéry v tom kyberprostoru. Někdy v březnu jsme obdrželi poměrně dost dopisů, což vyvolalo to, že se objevil vlastně ten sněmovní tisk číslo 800, takže jsme obdrželi připomínky z komunity, zejména od Svazu průmyslu a dopravy, od ICT Unie, od Svazu nezávislého ICT průmyslu, od Sdružení NIX.cz. My jsme si všechny vlastně ty podněty probrali a zjistili jsme, že tady existuje určité nepochopení. To znamená, že to, co my píšeme v tom zákoně, se úplně nepotkává s tím, jak vnímají ti ostatní partneři, Tu jsme si řekli, že je třeba na tom skutečně zapracovat, takže jsme se se všemi postupně sešli, vyslechli si to, vedli řadu desítky jednání a teď máme tedy na stole návrh, který troufám říct, skutečně splňuje to, co jsme si teda předsevzali, to znamená shoda s těmi důležitými aktéry, shoda napříč spektrem a bude to něco, co skutečně tu Českou republiku jako suverénní stát posune někam dál a Česká republika jako suverénní stát může říct, ano, my tady prostě pracujeme na obraně i v té další doméně, to znamená v tom kybernetickém prostoru. Ty původní obavy, když ta novela se poprvé objevila nebo spatřila světlo světa, tak ty obavy plynuly zejména z takzvaného monitorování internetového provozu, po čím si vlastně asi lezdo představil, že vaši zpravodajci budou odposlouchávat, co si kdo píše a případně telefonuje po internetu a podobně. Tato věc se změnila v té novele a přešlo se k takzvané detekci, což je přímá detekce těch hrozeb. Jaké je mezi tím rozdíl? Jak to vlastně funguje? Úplně na začátku bych rád řekl, že ty obavy byly správné. Já si myslím, že taky otázky je třeba v té demokratické společnosti klást, protože my se tady bavíme se o obraně v kybernetickém prostoru. To je vlastně všechno nové. Nejsou to takové ty standardní domény, kde se válčí už stovky let. Jako, čili ty postupy, procesy se hledají. Celý ten prostor je komplikovaný. A teď je otázka, který z těch aktérů to má dělat. Tady padlo rozhodnutí, že by to mohla být vojenské zpravodajství jako jednotná ozbrojená služka, součástí ministerstva obrany. Takže potud v pořádku a pak je asi úplně v pořádku, že se tady objeví hlasy a říkají, no moment, je to tady zpravodajská služba, když je součástí ministerstva obrany, je to v pořádku, není to v pořádku. Takže tam bylo důležité vysvětlit, že se skutečně dá o obranu, nikoli o tu zpravodajskou část. Takže i pro nás to znamená, že zvlášť bude ten zpravodajský biznis a zvlášť bude ten biznis
té obrany. A tam tedy skutečně došlo k vydefinování toho, že nebude docházet ke sledování obsahu komunikací a tak, protože všechny tyhle ty aparáty už jsou popsané v tom zpravodajském biznisu a fungují a není třeba je nějakým způsobem měnit. A šlo skutečně o to zjistit a sestavit prostě systém detekce tak, aby bylo možné detekovat i nejzávažnější útoky a hrozby ty vyhodnocovat. OK. A kdyby si to ten posluchač, divák měl představit jako v reálu, jak to vypadá, asi mi neřeknete úplně všechno, ale zastavil bych se u případu, viděli jsme teď napadení nemocnic nějakými hackery, nevíme asi, kdo to byl. Předpokládám, že vojenský zpravodajství v tom jakoby na té bezpečnostní straně sehrálo nějakou roli. A myslím si, že by asi každýho zajímalo, jak takový přístup vypadá. Co vlastně jako v tu chvíli děláte? Proto, aby jsme mohli něco dělat, tak potřebujeme informace. Že jo? No, skutečně ty informace jsou dneska to velmi zásadní zboží, čili pro nás je důležité vystavět systém detekce. Tak, jak jsem říkal, ten kybernetický prostor tady už je dlouhou dobu. Možná lze i připustit, že zejména komerce je v některých aspektech mnohem dál než ten stát, což je asi v pořádku. Existuje tady celá řada biznisů, využívá ten kyberprostor, je to stimul pro tu ekonomiku, poskytují se prostřednictvím toho kybernetického prostoru služby a to je v pořádku. Když ty společnosti začaly ty služby poskytovat, tak samozřejmě museli dbát i na dostupnost a bezpečnost těch služeb. Takže si sami ty komerční firmy začaly tvořit CERT týmy, bezpečnostní týmy a samozřejmě začaly sbírat řadu informací. A to je naprosto v pořádku a v té komunitě tak probíhá. My jsme si řekli, že bylo dobré využít to, co tady se děje a doplnit to o nějaké poznatky, které můžeme mít my jako zpravodajská služba. Protože i když já budu poskytovatel, budu poskytovat online nějaké tržiště, prodávat nějaké služby, bude mě zajímat, aby to tržiště fungovalo, aby zákazníci byli spokojení, ale úplně nemusím řešit všechny hrozby z nějakého geopolitického pohledu nebo zasazovat ty hrozby do kontextu. To ani by bylo nefér po těch letech providerech chtít. To znamená, to je skutečně povinnost státu a stát by měl toto zajistit. Čili my se chceme postavit k tomu, že ten systém detekce uděláme více komplexní s využitím těch hráčů, kteří už tady jsou a něco mají. My to doplníme o náš nějaké další informace. A co přináší ta novela je, že ty informace budeme moct poskytovat. Budeme moct poskytovat skutečně té komerci a budeme moct zajistit to, aby se ty důležité informace dostaly těm důležitým lidem ve správný čas. A ty nemocnice? A ty nemocnice? Děkuju. No ty nemocnice, jedna z věcí u těch zpravodajských služeb je i ta, že samozřejmě fungujete v nějakém větším, širším kontextu a máte navázanou spolupráci se zahraničí. Takže v rámci zahraničí můžete dostat zajímavé informace, stejně tak my můžeme poskytnout zajímavou informaci našim partnerům, pokud bychom zjistili, že se třeba tady připravuje nějaká infrastruktura, která může sloužit pro nějaký útok pro naše spojence. Čili tady došlo k nějaké výměně, zahraničí se dostala informace o tom, že se tady něco připravuje a pak samozřejmě, když se taková informace dostane, tak zase úkolem nás všech, aby se dostala, jak jsem říkal, těm lidem na to správné místo a v ten správný čas. Takže to potom vyvrcholilo celé to úsilí k to varování Národního NÚKIBu, Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost. Ale lze asi říct, že ta informace potom putovala skutečně jako pomocí telefonátů a dalších po té síti těch IT profesionálů. Protože co je krásné na té komunitě, ti IT profesionálové, to nikdo většinou z nich nedělá z donucení a nikdo nepracuje jenom 8 hodin. Každého to baví, bere to jako poslání a každý z nich pracuje víc než 8 hodin, protože prostě se tomu věnuje i po skončení pracovní doby a neustále se snaží všechno zlepšovat. Takže to je výhoda a krása práce v tomhletom prostředí. Viděli jsme, že k tomu útoku asi došlo, když viděli jsme vlastně prolomenou tu, jestli není přehraný tomu říkat kyberbezpečnostní nebo kyberobranu nemocniční, protože ten útok nevypadal zase až tak sofistikovaně. Došlo k tomu útoku jako v nějaké větší škále a došlo k odražení těch útočníků?
Tak díky tomu, že se ta informace dostala skutečně včas na ty správná místa, tak velká většina těch organizací mohla zareagovat. Tady třeba výborně funguje sdružení Next.cz, které založilo projekt Phoenix, který funguje tuším od roku 2013, kdy tady Českou republiku zasáhly ty velké DDoSové útoky. A ti prakticky vám dnes dokážou říct, že první varování do toho systému vložili někdy a za několik hodin měli zpátky jako odezvy už od těch posledních, že přijali nějaká opatření a zda zachytili ty útoky nebo nezachytili. A došlo k těm útokům na... Ano, skutečně na tu infrastrukturu tady v České republice se útočilo. A nevítají toho zásahu, tak by došlo k prolomení, vždycky, prolomení systému třeba nemocnic zrovna. Vždycky je lepší, pokud můžete být připraven a dostanete informaci. Ono to lze přirovnat i k útoku nebo k dění v normálním světě. To znamená, já můžu mít dům běžně zabezpečený tím, že se nic neděje, tak mohu některé věci přecházet, brát jako samozřejmost, ne vždycky zamknu branku, alarm třeba zapínám jenom na víkend. V případě, že mi někdo řekne, tento týden se něco chystá a zřejmě by mohlo dojít k vykrádání tady té části, tak budu opatrnější a ten alarm budu skutečně kontrolovat a zapínat častěji. To znamená, i v tomto případě k tomu došlo, ta informace se dostala na ta správná místa a ti lidé mohli zareagovat. To znamená zablokovat třeba nějaké IP adresy a podobně. Vy jste říkal, že se tu informaci dostali ze zahraničí, že se něco chystá. Kdo vlastně dneska je ten útočník v takovémhle případě? Protože předpokládám, že když jste tu informaci dostali ze zahraničí, tak jste ji získali od zahraniční rozvědky nebo zahraniční služby. Což by napovídalo tomu, že to je třeba nějaký státní aktér, ale víme, že jsou dneska i poměrně silní nestátní aktéři. Kdo vlastně má zájem na takovémhle útoku? Tak těch útočníků je celá řada. Vždycky je poměrně složité se v tomhle rozplést a provést tu atribuci. Ta atribuce může trvat skutečně dlouho, řádově měsíce, někdy i mnohem déle. Pokud bych měl zmínit jenom krátce tu atribuci, první věc v té atribuci je to, že teda se rozeberete technickými aspekty toho útoku, to znamená, co bylo použité za nástroje, jaká byla použitá infrastruktura. Druhý krok je, že to zasadíte do nějakého geopolitického kontextu, využijete svoji vlastní analytiku a zasadíte do nějakého kontextu. Třetí věc je potom, že teda s nějakou mírou pravděpodobnosti se v bezpečnostní komunitě, protože ta spolupráce probíhá napříč s tou komunitou, dohodnete, že to poukazuje tím a tím směrem na takového útočníka. A až ta poslední finální část je to, že teda bude přijato politické rozhodnutí a skutečně ten stát jako takový může říct, s velkou mírou pravděpodobnosti vidíme, že ta atribuce je taková a proto přistupujeme k takovým krokům. Že jo? Těch kroků je od diplomatických řešení po sankce a další restrikce celá řada. Co se týče ještě té vaší otázky a toho předávání těch informací, to je právě kouzlo té zpravodajské disciplíny, kdy vy podle priorit sbíráte informace a těch informací může být celá řada. Ne vždycky se hodí jenom vám a proto může ta informace sloužit i k tomu, že ji předáte a pak víte, že teda posílíte tímto přátelství, to spojenectví a někdo vám může na oplátku tu informaci vrátit někdy. Čili ti partneři skutečně mohli úplně v souvislosti s něčím jiným dostat tu informaci o tom, že se tady něco chystá a poskytli nám ji. Samozřejmě, když poskytujete takovouhle informaci, tak vždycky poskytujete v nějakém limitovaném formátu, takže se nedozvíte, co bylo jaké bylo pozadí a jaký byl vlastně ten skutečný kontext. Ale bylo důležité alespoň to, že něco se chystá a může to přijít tady odsud. Jaká je, ale víme, že k těm je spousta států, no spousta oných za stolik není, ale víme, který to jsou vesměs, který mají tu kyberobranu na takový úrovni, že by jsme to mohli nazvat i jako i kyberútok, že jsou schopní poměrně výraznýho kyberútoku, což se v minulosti mnohokrát stalo. Co vlastně ten státní aktér sleduje tím, když
využije toho kyberprostoru k útoku na nějaký jiný stát, třeba Českou republiku? Tak obecně se mluví o tom, že kybernetické operace vám v době míru poskytují nástroje k tomu, abyste posílili suverenitu toho státu a projekci nějakých svých politik, a v době války potom vám poskytují samozřejmě velkou výhodu. Čili teď tady probíhá celá řada, nechci říct konfliktů, ale celá řada operací v té šedé zóně nebo kybernetickém prostoru nebo hybridní války. A samozřejmě je to o tom zadání. To znamená, pokud já budu nějaký autoritářský stát a budu mít ve své strategii podkopat povědomí občanů o významu členství v NATO nebo v Evropské unii, tak můžu šikovným způsobem použít operace právě v kyberprostoru, no, informační operace a tady toho docílit. Já se ještě maličko vrátím tady v té souvislosti k těm nemocnicím. Ta prolomená nemocnice, nejznámější případ se týkal, myslím, že Benešovské nemocnice, kde došlo k tomu kyberútoku. Byl v podstatě banální, kdy to byl phishingový útok skrz e-mail, někdo kliknul na odkaz nechráněný. Samozřejmě ten hacker se dostal do těch systémů, v podstatě tu nemocnici vypnul v úvozovkách. Vy asi víte, jak vypadá vybavení těch institucí, jak byste ho zhodnotil v současnosti, jak jsou vlastně připravený? Protože my často slyšíme v případě konvenčních hrozeb, konvenční armády, slyšíme o investicích do modernizace armády, jsou za stovky miliard korun. Málo kdy slyšíme o tom, že je třeba jako posílit kyberbezpečnost, kyberobranu těch jednotlivých státních institucí, úřadů a tak dále, což můžou být právě nemocnice, můžou to být školy, můžou to být cokoliv v podstatě. Jak jsou na tom dneska? Tak on je to samozřejmě případ od případu. Já jsem se zúčastnil nějakého kulatého stolu nebo nějakého semináře, kde byli, řekněme, IT představitelé těch jednotlivých subjektů, kteří byli dotčeni těmi útoky. A je to případ od případu. Zatímco fakultní nemocnice má velkou strukturu, investuje poměrně slušně do IT a do bezpečnosti IT, má nastavené procesy a má nastavené bezpečnostní centra a řízení bezpečnostních incidentů, tak takováhle organizace se s tím poradí. Pak jsou samozřejmě malé nemocnice nebo malé léčebny a tam potom, když slyšíte toho IT manažera, který hovoří o tom, jaký mají rozpočet, v jakých se nachází v budovách a že skutečně to vedení to léčebny řeší to, zda opravit stropy, protože padá omítka pacientům do postelí, anebo investovat do nových switchů a routerů, tak samozřejmě je na prvním místě ta omítka, logicky. A pak, když slyšíte toho IT manažera, že říká, že tam má 10-12 let staré aktivní prvky, tak to tak je. A pak samozřejmě, pokud přijde útok na takovou infrastrukturu, tak to není dobře. Nicméně obecně si myslím, že se tady v České republice do toho IT investuje a to zabezpečení je na dobré úrovni. Svým způsobem v tom sehrálo roli to, že jsme třeba po sametové revoluci k tomu IT dospěli vlastně až tehdy v porovnání s západním světem, kde už měli investice do toho a nemohli udělat úplně takové jako výměny v takových obrovských objemech. My jsme začali až s nějakými novými technologiemi, takže v tom byla určitá výhoda, ale pořád si myslím, že to povědomí tady je a že se tady do toho investuje. Samozřejmě tady je problém ten, že se investuje, nebo že je zákon o kybernetické bezpečnosti, je to rozdělené na kritickou infrastrukturu, významné informační systémy, ty jsou nějakým způsobem monitorovány, jsou na ně kladeny požadavky a pak je tady obrovské množství dalších organizací, které do těch kritérií nezapadají, tudíž na ně nejsou takové požadavky kladeny, tudíž nemůžou být ani vymáhány, pak je pro ty IT manažery těžké zdůvodnit tu investici,
investici do toho IT a do té bezpečnosti, a pokud tam není žádný zákonný rámec, a pak je to samozřejmě těžké. Stejně tak je potom těžké i řešit případné útoky do takových nezabezpečených infrastruktur, protože vy se vlastně nemáte čeho chytit a ten útok může být poměrně snadný. Několik let zpátky, asi si pamatujete, myslím, že na Info.cz jsme dokonce byli první, kdo ten útok podrobně popsal. Došlo k útoku na ministerstvo zahraničí, kdy byly vlastně napadeny jenom e-maily nebo e-mailové účty. Teď jsem si vzpomněl, jak vlastně dopadlo to vyšetřování. A je to zároveň taky důkaz, že asi pár let zpátky, já už si nepamatuju přesně, kolik je to let, řekl bych, že 3 roky, bylo zjevně možné napadnout i takhle důležitou státní instituci. Tehdy se spekulovalo o tom, že zatím je ten státní aktér, ať už je to Rusko nebo Čína. Mm-hmm. V jaké fázi je vyšetřování, to vám nedokážu říct. To je spíš otázka na policii, než na nás jako na zpravodajskou službu. Co se týče té situace tam, on to možná bude, a teď bych strašně nerad mluvil za kolegy z Ministerstva zahraničních věcí, ale on to může být taky nějaký důsledek politiky, která se přijala před lety, protože to si asi vzpomeneme všichni, kdy v určitém čase se strašně razil outsourcing a řešilo se vlastně, do jaké míry je výhodné pro stát a pro jakoukoliv organizaci mít své vlastní experty, své vlastní lidi a tak. Čili tehdy, alespoň co jsem mohl zachytit, tak zpovzdálí, tam existovaly nějaké záměry poměrně stenčit to jejich IT oddělení a víceméně spolehat na outsourcing a další věci. Takže tohle může být nějaký důsledek toho, kdy skutečně nedostanete ty lidi na ty pozice, nedostanete ty lidi do toho státu a pak třeba nějakým rozpočtovým škrtem nezajistíte ani tu správnou podporu v rámci toho outsourcingu. Pak se může stát, že ty systémy nejsou zabezpečené, nejsou na takové úrovni, jak by mělo být, a může dojít napadení. Mluvilo se, v téhle souvislosti se mluvilo i výstavbě toho takzvaného velkého kyberbezpečnostního centra. V jaké jsme teď fázi? Kyberbezpečnostního centra myslíte na MZV? Ano. Vím, že je tomu věnována pozornost. Dochází tam vlastně k setkávání všech důležitých aktérů, služeb, bezpečnostních složek, NAKITu, který vlastně uchopil ten projekt té transformace do nějakého nového prostředí. Takže nějaké posuny tam jsou, ale zase to je spíš otázka na ně. Spíš ještě k tomu... Já se na to ptám v souvislosti s poměrně blíží se předsednictví Česka v Evropské unii, mm-hmm. Druhé předsednictví. Mm-hmm. Dneska je ta kyberbezpečnostní situace asi o dost horší, než byla v tom roce 2009, kdy Česko mělo naposledy předsednictví. Jak moc důležitý to je? A já bych asi předpokládám, že už přípravy naplno běží, což, a teď mě můžete opravit, má určitě souvislost přijetí té novely zákona o vojenském zpravodajství. No tak důležité to určitě je, že jo? Protože asi bychom nikdo z nás v rámci České republiky nechtěli, aby jsme byli v předsednictví Evropské komise a pak nám partneři řekli, že zkrátka doménu MZV považují za nedůvěryhodnou a odmítají s náma komunikovat. Čili pro nás to je. Dále jsme vázáni nějakým principem dělosti, to znamená, naše infrastruktura skutečně musí být dobře zabezpečená, my musíme garantovat našim spojencům, že jsou tady ty jednotlivé prvky od toho vzdělání po zabezpečení těch infrastruktur a těch systémů až po detekci, ale i to zvládání těch případných útoků a hrozeb, že jsou skutečně na dobré úrovni. Asi si tady nemůžeme úplně dovolit nějakou dvourychlostní Evropskou unii nebo NATO, kdy některé státy na tom nebudou tak dobře a některé naopak ano. Čili já si myslím, že to je problém, že bychom si tohle jako musíme do té doby vyřešit. A
Na druhou stranu zase je pravda, že ty útoky jsou a budou. Že jo? Když vezmeme, že každý personalista ve firmě očekává, že dostane e-mail, kde v přílohou bude PDF soubor s životopisem potenciálního uchazeče, tak je jasný, že ona to prostě klikne a otevře to. Takových příkladů jako najdeme jakoby více a i zrovna u těch zmiňovaných nemocnic se ukazovalo, že ty phishingové e-maily byly poměrně dobře postavené a že tam byl i známý ten kontext té nemocnici, kdo koho zná, kdo má jakou pozici, takže ten e-mail vypadal tak, jakože, že na první pohled to vypadalo, že to tam patří. Čili tady asi jednak je třeba počítat s tím, že ty útoky budou a můžou být úspěšné. Důležité, aby jsme na ně dokázali rychle reagovat a rychle se vrátit do nějakého operačního stavu. Okay. Já vám moc krát děkuju a díky, že jste přišel. Mě štěstí. Já děkuju vám za pozvání. Okay.